Tak je šikovná, ano, ještě dej, ještě. Ještě, pojď, dej tady, oranžovou, pojď. Zelenou, tady. Penny tam ne, do hrnečku, tady to pojď dám, pojď. Tak, je šikulka, no. Artiček taky dá, tady artičku. Zelenou, ne, to bylo špatně. Tak, oranžová, šikovná. Ještě dej, pojď. Tady artičku. Artičku do hrnečku ne. Tady dej artičku, tady pojď. Artičku, pojď oranžovou. Artu! To bylo špatně, Benny fialová. Ještě dej. Pojď zelenou. Zelenou. Tak to je modrá. Ne, to nebylo dobře. Tak, fialová byla správně. Tak, šikovná. Artu, kam to hážeš? Ne, Penny, to bylo špatně. Tady dej artičku, pojď. Tak, aspoň za snahu, jo. Šikulka, jo. Ještě dej, Penny, pojď, tady zelenou, pojď. Tady, artičku tady, modro. Ještě tam je pořádně. Zeleno. Tak, je šikovnej, tak. Pojď, Penny, tady, pojď. Tady dej, no. A to nechybej. Tady, modrá. Vení ještě. Modrá, tady dej. Fialová, no. Tak, ještě modrou, pojď, artičku, dej. Pojď, artičku, tady dej modrou, pojď. No, aspoň zase na mě. Dobrý, no,